Můžete zhodnotit první přípravu léta? No. První zápas. Po dvou dnech tréninku začali hrát s chutí, s dobrým soupeřem, který měl chuť, dokud měl síly, na krásném hřišti. Udělali jsme si hodně šancí a zase to, co nás provázelo celou sezónu, těžko pro mě šance, takže tam mám jako trošku deficit, ale říkám, je to první zápas, tak těch šancí bylo hodně, chtělo to víc gólu, jinak není co hodnotit. Já bych to nechal, to není soupeř na to, aby jsme hodnotili teďka ty dva testovaný hráče. Oba ukázali, proč jsou tady, proč je zkoušíme. To každopádně pohybově, technicky, ten Andujar je zajímavý. Gulaev se dostával do šancí, do dost šancí, mohl jich víc proměnit, ale znovu říkám, na to hodnocení hrozně brzo. Budou teda ještě asi do toho dubího. No určitě, na to, určitě. Je potřeba prověřit v těžších zápasech. Já doufám, že se to posunulo a uvidíme po neděli. No a myslím, že jo. No. Uvidíme po neděli.